Hrnčíř i vdál. Josef Václav Slán. Rodné brázdy, šířky dál, co mi vás je pán přál? Co se já vás naoséval a naoral? Až té trávy nesete, na mém hrobě rozkvete, či pak vy mé rodné brázdy budete? Kdo tu bude u vás stát? Kdo vás bude mít rád? Kdo k vám přijde rodné brázdy zaorat? Rodné, říct mu, aby jako já vás miloval. Přicházíme již po čtvrté na místo posledního odpočinku bučovického rodáka, čestného občana, někdejšího nejstaršího člena činohry Národního divadla Praha, pana Miroslava Doležala. Narodil se 10. února 1919 v Bučovicích v Trávnické ulici. Již v dětství musel projevit svou vůli, pevnou vůli, odhodlanost, když zdolal zákeřnou chorobu, kvůli které nemohl takřka chodit. Se stejnou houževnatostí a smyslem pro poctivou hru začal hrát divadlo a věnovat se svojí milované atletice. V roce 1972 se stal předsedou Fair Play klubu, který byl od roku 1977 součástí Československého olympijského výboru. Smysl pro poctivou hru byl součástí veškerého konání Miroslava Doležala, kterého v rámci bučovické 143 let trvající ochotnické tradice následují bučovičtí výtečníci. Vzpomeňme tedy společně Miroslava Doležala, jehož jméno hrdě nese bučovický festival ochotnických divadel. Patrioty, jako byl Miroslav Doležal, který nikdy nezapomněl na své rodné město, bučovické gymnázium a objem jeho aktivit, nám všem zaručuje jistotu, že jméno tohoto mimořádného bučováka západní země.
co ho nám někdo dávno koupil. Nicméně toto strašidlo opravdu existuje. Ale lorde, jediné strašidlo, které doopravdy existuje, je Tina Turner. Tina Turner? Ale to je jedna taková zpěvačka. Je stará jako Británie a vypadá jako Mike Tyson. Mike Tyson? Ale to není důležité, pokračujte, prosím. Můj předek Sir Simon Canterville, zavraždě roku 1575, Sully Eleanor. Nikdo netuší proč. Lorde, byl jste někdy ženatý? Naštěstí ne. No tak tím se všechno vysvětluje. Přežili o 9 let, pak za velmi záhadnosti okolnosti zmizel. Jeho tělo se nikdy nenašlo. Popravdě řečeno, ono nikdy nikdo nehledal. A od té doby se na našem panství stěhuje jeho duch. Tak vy Angličané jste tak tradiční. A vy Američané je zas příliš moderní. Sir Simon se zjevuje jen tehdy, pokud někdo z Kentridu váš pomocní nebo má zemře. No ale to pojišťovací agenti taky. Vážený pane, berete mé varování na příliš kouval. To by se vám nemusel vyplatit. Já sám jsem Sir Simona viděl, to nejsem daleka jediný. Patřilo ku příkladu i náš pastor pan August Dampier a několik členů jeho rodiny. Naposledy jeho prateta vévodkyně z Boltonu. Když se onou večera za mimotavého svitu svíce převlékala k večeři, náhle ucítila, jak si na jejich pilostných ramenů spočinul dvě mrtvolně bledé a sesklé ruce, jenž byly pokryté sesklou a půl rozežrané kůži, jenž byla protkána krutícím se červem. Oni tohle, totiž tyhle strašidlácké historky přímo zbožňují. Jak myslíte? A měl byste vědět, že zmíněno vévodkyni poznamenala tato strašidlácká historka po zbytek jejího života. Od té doby se zásadně odmítá převléka a již po 8 let nosí i té šaty. Což ale určitě zvykte není příjemné pro někoho, kdo se k ní přiblíží a méně jak 20 jardů. A od toho dne bohužel měl trpí značnou senilitou. Ale lorde, na senilitě přece není nic špatného. Člověk aspoň neustále poznává nové lidi. Jak myslíte? Splnil jsem svou povinnost a varoval vás. Pokud vám nevadí, že se po zámku potruje strašidlo, tak je to jedno jen vaše riziko. Nyní můžeme přistoupit k podepsání kupní smlouvy. Samozřejmě to je, když kupujete tohleto panství s tímhletým vyslancem ďábla, který v něm straší. Ale samozřejmě... Thank you.
překrásný jazyk. To je angličtina, pane. Dovolte, abych vám představil svou rodinu. Praha. Dobrý. Mám nazdar. Naše dvojčata, Kentucky a Tennessee. Dobrý den. Potěší mě, mladá slečno, mladý pane. A jak vám máte rostomilá jména? No to se jen tak nevidí, pane. Paní Unijová, já jsem je chtěl pojmenovat po některým z významných amerických států, jako třeba Dakota a Idaho, ale má mačáka trvala na tom, aby se jmenovali po některém značek jeho oblíbeného pití, že ano, zlato? No a jak všichni víme, tak manželský svazek je vzájemné kompromise, no a tak se nakonec vlk nažral a ta koza zůstala celá. Málem bych zapomněl, naše dcera Virginie, skutečná klouba rodiny. A veliký jezdecký a malýřský talent, že ano, zlato? Paní Unijová, než jsme sem doletěli, tak na svém plnokrevníkovi porazila vevodu Biltna o půl druhé délky. A na mladého pána to udělalo takový dojem, že ji okamžitě zlatíčko moje požádalo ruku. No na jeho rodiče to zřejmě takový dojem neudělalo, protože mu okamžitě uložili přísné domácí vězení. No a jaká byla cesta, pane? No ani se neptejte. No ale tato bylo příšerné, Horko. Asi hodinu jsem si snažila otevřít okýnko a nešlo to ani kapesním ružíkem. Brava, to se nepatří. A na letišti zase sprchlo čet, aby se v tom vašem počasí vyznal. Mám z toho všeho hlavu jako pátrací balón. Chtělo by to ještě něco na osvěžení. No, madam, kčajík je prostě no již od páté hodiny. Kčajík? Co pak jsem dala ráma, paní Unijová? Čajík se jste dětem a mě nějaké tekuté obliky. Vynasnažím se, madam. Tati, co je to za zrůdy? Ano, ano, paní Unijová, prosím vás, kdo pak je na těch obrazech? Praze? Ano. Hned vám to řeknu. Tamhle vlevo si můžete povšimnout madam Sarsfieldové, která se jednou ráno probudila a uviděla v hrnožce u krbu posmívce, jak si čte její milostný den. Popadá se u toho za žebrapanem a klape sanicí. Chudák madam byla potom upoutána na lůžko a nebyla vyslovit slovo Rockford ani Worcester. No, zajímavé. A tam uprostřed uvidíte obraz samotného syra Simona a lady Eleonory a tady vpravo současný Lockhart byl senior. Chudák starý pán je po dvou operacích most. První mozkovou příhodu měl, když ho dluh syra Simona přinutil stepovat na cinkuří ve východní křídle zámku. Bože, a s druhou? Potom, když musíte vyleštit všechno paroší, pane v loveckém zámečku, ovšem pochopitelně také pod nátlakem syra Simona. Ale paní Unijová, teď jsem tu ale panem já, a proto navrhuji dát doprostřed portrét mě a mé tuto chvíli střízlivé ženy. Ano. Virginie nás překrásně vymalovala, že ano, zlato? Takže, děvčata, odneste ty obrazy. No ale, co si uděláme? No zatím mohou ležet třeba klidně ve sklepě, však ono se pro ně místo tam najde. Ale to se si rusajme, no mi pane, nebude líbit. Pardon, pardon, to ta moje hlava. Ale tady je nějaká skvrna. Jak kdyby se něco rozlilo. No ano, na tomhle místě se přece rozlila krev. Jako lidská. No lidská, paní. Ale to je... Ale drahá, už zase. Paní Unijová, omluvte moji ženu, pohled na krevi nedělá dobře. A či ta krev vůbec je? A proč to tu někdo dávno nevytřel, to se musí okamžitě vytřít. No pane, to je přece krev Lady Eleanor Delcante, která z
Canterville a ten za záhadných okolností zmizel. Ale jeho tělo se mu nikdy nenašlo. Jenom jeho duch tady neustále krouží zámkem. Boží! Ale představte si, krvavou skvrnu obdivují turisté. Ale nedá se, pane, vůbec odstranit. Ale paní Uneva, to je přeci nesmysl. Dovolíte? Zajisté. Mám to tady sebou. Stačí pár kapek tohoto speciálního roztoku mistra Propra a poskvrní je veta, to platí na vše. Ale pane, to je přeci zapomagý, dvámi tak to nedělá. Ale jděte, paní Unejová, je na čas, abyste přestala věřit duchařským historkám. Zavelte děvčatům, ať se dají do práce. Tak, děvčata, vyčistíte tu skvrnu. No ale je to, já věděl, že mistr Propr to dokáže. Mistr Propr čistí, čistí, že se sami vidíte. Doušky se nelekejte, jak říkám, je to jen přírodní zákon.
dočkat první noci na starém venkově anglické, v duchu starých anglických tradic, no není to vzrušující. Jen si představ, kolik lordů a sirů muselo spát v našich postelích, no to je vzrušo. No a mně to zase přijde spíš frustrující. Já aspoň doufám, že se někdo obtěžoval převelec povlečení. Člověk by se bál, aby nechytil tyfus nebo černý kašel. A ty se nad tím rozplýváš. Takže zase nic, no. Kolik ráno stáváme? No, drahá, zítra je úterý, takže po půl deváté, miláčku. Dobrou noc. Dobrou noc. Thank you.
Však já ji ještě ukážu. Ovšem, to tvrdil můj strýc Napoleon po bitvě u Waterloo také. Přestaň už, to ještě s těmi vojenskými historkami. To neznamená, že jsi bývala vdova po markýzi de Grouchy, takže nás to musíš onudit k smrti. Drahá, tebe k smrti nikdo neonudí, tak to už je pozdě. Co si počnete, sire? Zdá se, že tihle Američané jsou strašáky všech strašidel. Ráno. Já jsem toho tak nestvaný. To je snad zlý sen tohleto. Rádi bychom vám nějak pomohli, sire. Ale jak jistě sám dobře víte, všechny tři jsme zemřeli zcela přirozenou smrtí. A tak teď nemusíme bloudit po zámku a dělat. Sova? To je pravda. Třeba já zemřela během morové epidemie roku 1565 a na mě spadl uvolněný chlík z paláce, když jsem šla na polední čaj k Lady Sandburgové. Ovládla úplně bez hráčku a pak mi hlavou projel ten kamenný drak. Je to tak, sire. Kdybyste se byl býval tenkrát, nezabudne za sebe vraždil, nemusel byste teď strašit bandu nevycválaných Američanů. Milá komteso, kdo mohl tušit, že se mě po vraždě vlastní ženy zmocní takové výčitky? Kdyby se tenkrát ve mně nehrlo svědomí, mohl jsem se toulat po zámcích a navštěvovat známé a neznámé přesně tak, jak to děláte vy. Místo toho musím bloudit dnem za dnem tady po zámku a strašit živé. Jak mám pravoha bloudit po zámku, když už jsem tu skoro 500 let a vím o každé vaší paučince? Přirozeně, vždyť jste se dopustil těžkého zločinu. Těžkého zločinu? O těžkém zločinu nemůže být ani řeč. Když vám moje žena celou večeři velice barvitě líčí, jak i v těch renesančních celících těžce natékají nohy, nemůže být po těžkém zločinu ani řeč. Stejně si myslím, že jste ji někde v hloubi duše miloval. A proto jste se rozhodl, že než žít bez ní, tak raději zemřete vlastní rukou. To je tak romantické a rytířské. Obě rytířské, klukovina to byla. Kdyby se tenkrát nehnulo ve mně to svědomí, tak se mohl žít tak jako vy a navštěvovat ty známé a místo toho musím dnem zablet, za dnem bloudit a trčet a strašit živé. A ještě k tomu bandu nevyclávaných Američanů, kterým jsou prostě snad všechny anglické tradice. Sire, rádi bychom vám nějak pomohli, ale už nevíme jak, já třeba nějakou kletbou, třeba tou se okenní vitráže, víte, jakže vlastně zní? Ta vitráže, děvčata, tamhle a zní, až mladá láska jako květ, k modlitbám svůj pohne vět, až suchá mandloň rozkvete, zalita slzou dítěte, pak přijde doba šťastných chvíl, a klidný bude Canterville. A není to kletba, ale proroctví. A dokud se nenaplní, nemůžu žít plnohodnotnou smrtí. Ach, ty určitě tak zrušující být zakletí. Ano, je to velice zrušující, komteso. Zvlášť, když lidé, které máte vyděsit, vás považují za nádeníka z nějaké východní země, nebo co? Však vy už si poradíte, sire. Vaše nápady vždycky sladily úspěch. Pamatujete si třeba, jak jste tenkrát na vánoční stromeček navěšel své vlastní kosti? No to byla krása! A nebo, jak jste před nějakými 150 lety dal malému lordu Billovi, ve třetím narozeninám, tu mrtvé štěňátko? No to byla nádhera!
divný pohled. Vy jste si ničeho nevšimla, paní Unejová? A čeho jsem si jako měla všimnout, pane? Vytří zraky a strašidla přece neexistují. Byla jsem ve svém pokoji a sledovala přírodní úkaz. Silné elektrostatické výboje produkované během mouši. Blesný elektrický výboj byl provázen emisí světla a elektřina zahřívala okolní duch, který díky tomu produkoval charakteristický zvuk hromu, jak žínka. Příroda. Nic víc. A to je ohromně zajímavé. A nic takového jsem ještě neviděla. Jak myslíš, Adam? Paní Unejová, prosím vás, a zámek byl po celou dobu zamčen? Ano, pane. Zámek na zámku se zamyká každý večer 8 hodin. Jediné, co se nezamyká, je prosím bar v ložnici vaší paní. Ano, pane? Virginie, zlato, ty jsi z ničeho nevšimla? Budeš se divit, tati, ale ne. Jak mi slibovala paní Unejová, na čerstvém duchu a při bouřce jsem spala jako zabita. To je dobře, drahá, to je dobře. A co vy, rošťáci, co vy? Prima, tati. Ty jsi vážně viděl ducha, tati? Jak už je mrtvou mrtvou? A byla živá. Ale děti, nezačínejte už zase. A tak co se vlastně stalo, tati? Ale já jsem strhl nějaký vidlák a snažil se mi prodat zrzlé řetězy, no. A co pak měl ten vidlák na sobě? Ale co já vím, asi nějaké staré hadry nebo co? Staré. Připomínali ty hadry náhodou oblečení šlechty z dob renesance. Čeho prosím? Oh, promiňte, já zapomněla, že když u nás byl Shakespeare, tak se v Americe narodil teprve první krocán. Paní Unejová, my jsme sice ze země, již kulturní bohatství se s tím vaším nemůže rovnat, ale kdo byl Shakespeare, samozřejmě víme. Vždyť se ty jeho muzikály hrají u nás na Broadway. Aha, na výsi. Uklidni se, prosím, že... A vy taky, paní Unejová, nechcete mi snad tvrdit, že jsem se v noci bavil s duchem a ani jsem si toho nevšiml, takový nesmysl. A mimochodem, pane, ta skvrna je tam zase. Cože? Ó, můj bože, taky nějak mě čistěte. To nemyslíte vážně? A nejde to, madam, nejde to. Husí! No díky vaším savem. Savem, pane. Tak tady něco nehraje. Taky si myslím, k tomu ještě ten obraz. No jaký obraz? No přece Sira Simona. Dnes, když jsem byla madam pro trochu likéru do ranního čaje, všimla jsem si, že ve sklepě není. Tak zmizel. Paní Unejová. Ano, pane. Nechodí sem čas od času podobní obchodníci? Ne, pane. Nikdy a žádný. Že mě to nenapadlo, ne? Takový nesmysl. Podobný obchodník řetězy obou jedné v noci? K tomu ten obraz, staré hadry. Co si to tam špidáš, drahý? Drahá, zatímco ty jsi měla už zase řetězovou migrénu, tak já jsem s těmi řetězy mluvil. Není přesně řečeno s tím individuem. A s jakým individuem? To byl si Simon. Vypadalo to celkem příšerně, no něco mezi bezdomovcem a naším kotelníkem. A co chtěl a co říkal? No co chtěl, co říkal, furt jenom opakoval. Ale to je děsivé. Buď nás taky příště. Prosím, prosím. Paní Unejová, a jste mi k tomu čaj něco ostrého. A to, madame, jeli po feferonku?
Zatím s těmi povídačkami. A ty pokračuj, zlato. Doma válovala si červánky a? Ale nic. Nic se nestalo. To byla hloupost. Aha. Každopádně se tu něco děje. A pokud by to měl na svědomí opravdu duch sira Simona Kentervilla, znamenalo by to, že bych musel zcela zásadně přehodnotit svůj vztah k přírodním zákonům. No znamenalo by to, že jsem se mýlil nejenom já, ale i poslední vydání americké encyklopedie. Duch? Ale to přece není možné. Ale je, mami, na kabelu jste ti říkali, že jednu paní zavraždil duch ve spánku. Kuchyňským nožem. Není to super. Jděte si hrát. Dneska budeš duch ty. Dobře, ale až mě zavraždí, musíš dělat, že se ve stříkách na všechny strany. Počkej, Virginie. Něco tady pro tebe mám. V raní poště byl tenhle dopis, který voní drahou kolínskou, která je silně říznutá domácím vězením. Pedro, dám ty to zlověnu! Ano, mé dítě, vypadá to na další milostnou slátaninu tvého milovaného lorda. Něco jako balada vězně v domácím vězení. Já zde jenom smutek mám, bez tebe, milovaná Virginie, umírám. Ty stočetu! Ale stoče nemá, drahá. Na to přeci máme tajné služby. Jak by to vypadalo?
kdyby se každý druhý nebožský začal hlásit o svůj předchozí majetek. Ale, jestli spolu máme určitým způsobem vycházet, musíme podepsat nějakou smlouvu, nějaký pak do neutočení. Já zkrátka potřebuji v noci klid. A jestli to nebudete ochoten respektovat, pane, tak budete muset strašit jiné křídle zámku, ano. Já zkrátka potřebuji v noci klid. Cože? Taková troufalost? Ale teď se stresujte, protože vás vyděsím smrti nahánějícím mým vlastním smíchem! Nebojte se, dámy. Ze všeho nejdřív
Bretance, které musou prozmíchnat všechny staroanglické tradice. Ze začátku mu budu do ucha recitovat verše ve staroangličtině. Ta přece musí vyděsit každého. No ano, je to skutečně hrůzo strašný jazyk. A pak si třikrát za zvuku táhlé hudby propíchnu krk rezanou míkou. No, dobrý nápad, ne? Až toho bezvýznamného velvyslance přivedu do stavu paralyzujícího děsu, tou samou nikomu uříznu všechny topniky usaká. Až se z toho v samé němé hrůze počůrá. A tak navštívím tu tupou obdivovatelku Johnnyho Walkera. Vychutnám si ve spánku. Položím na tý věčně bolavé čelíčko svoji slizkou ruku a nechám na ní přelést pár svých hladovějících červů. Až potom procitne, dostane z toho takovou migrénu, že jí nepomůžou ani obilné koupele. O, jak obloně tradiční si. O, děkuji za ovoce. Pak si vychutnám ta odporná dvojčata. Oni mají totiž plnou hlavu hrůzostrašných historek, takže to pro mne bude hračka. Myslím, že bohatě postačí, když jim párkrát vyvím v zrcadlených pokoji, a kdyby přece jenom neměli dost, není nic jednoduššího, než jim mezi hračky rozházet pár svých tlejících ostatků. To bych to byl čert, aby všichni neseděli do týdne v tom ohromném brnění, které léta po nebi. A co Virginie? Ta malička, té snad bude stačit jen vyuknutí spoza závěsu, či pár stolů v jejím šatníku v pokoji. Ostatně ona jako jediná mi ještě někdy neublížila. Slyšeli jste? Koho? Dostavte! Druhý! Ale ano, toto samá pravdu, vždyť začíná svítat. Chováte nás ve své obročí komnatě. Nejste nás nejší na to, když jsme se noc. Vyjďte, Sire! Ale zajisté, už celá desetiletí jsem měl tak milou společnost s dámy. Já! Vám předpokládám, není se to nevadí. Vyjďte, Sire! Nevadí, jsem přeci duchem za trest. A tudíž musím bloumat po zámku ve dne i v noci. Račke, dámy, ta skvrna se tu klouže. A prosím, nedotýkejte se mi té sbírky. Sbírka porcelánu! Pro boha, vy jste to dámy rozflákali tak, že to budu nejmín 15 minut lepit. A proto se dáme přestávku. Že břích, až půjde za A nebylo to trošku nápadné?
No, že šel zalévat křest a měl při tom žebřík. Vůbec ne, lásko. Víš, náš zahradník je mimořádný podivín. No a když si tam teda přistavil žebřík, tak nikomu ani nepřišlo, že by se mohlo dít něco mimořádného. Ty se nemohu dočkat, až poznám tvou rodinu. Určitě si tě brzy oblíbí, neboj. A po kom jsi takový romantik? No, že by po tatínkovi. Romantik? Jak to myslíš na to? No, schovávala jsem si všechny tvé dopisy. No, samozřejmě mě moc všechny potěšily, ale že tě uvidím tak brzy, no, to by mě ani ve snu nenapadlo, ty moje rytíři. Lásko, vzali mi mobil a odpojili mě od Facebooku. Už jsem nevěděl, jak dál. Promiňte, chci se jen zeptat, jak to bude slečno s obědem. Předpokládám, že se tu mladý pán asi nedrží, že? O, jistě, že zdrží. No to nejenom na oběd, ale také na večeři a na snídaní. A kdo ví na co ještě? Ale to se rodičům nebude líbit. Možná, že se jim to líbit nebude, ale pokud mě mají rádi, tak to musí pochopit a překousnout. A Syrovi se to také nebude slečno líbit. A proč by se mu to nemělo líbit? Ano, proč by se mi to jako nemělo líbit? Mně se to náhodou velice líbí. A promiňte, nejsem zatím Syr, ale pouhý vévoda. Vévoda čím zběrten, zlokemu. Ale promiňte, Syru Simonovi se to nebude líbit. Ale paní Unilová, nezačínejte zase. Když to raději chystat ten oběd a nezapomeňte, že nás bude o jednom. Tohle nedopadne dobře, tady se něco stane! Zvlášť žena, tak trochu zmatená. Ale povídej, lásko, jak jsi se měla celou tu dobu? Ani jak zvlášť, procházela jsem se, malovala jsem a myslela na tebe. A já zase na tebe. Počkej. Nejdříve musím domalovat tu louku. No, pozítří to mám odevzdat a zatím to není nic, na co bych mohla být pyšná. Ale tak obraz počká, pojďme se třeba projít. No, ne, nic takového. Nejdřív práce a potom až. Ej, divné, jsem myslela, že mám tady maragdovou zeleň, a najednou je pryč. No, tak vidíš. Podívej se, co kdybychom šli do toho jetele a prohlédli si ho velmi zblízka, abychom mohli vystihnout všechny detaily. Myslíš něco jako studijní výlet? Přesně tak. A nemusí zůstat jen u jetele. Už jste malovali lidské tělo? Ještě ne, to máme až příští semestr. Ale spod budeš napřed. Oh.
Všechny city ke všemu živému, tak já pálí, jaká pak láska. Včetně Virginie. Správně, pane, máte totiž mnohem důležitější poslání. Poslání, které se nedá ani v nejmenším srovnat s něčím tak pozemským, jako je láska. Musíte dodržovat tradice. Já vím, musí dodržovat tradice. Za svůj život jsem o ně praválo dbal, ale teď, co jsem zemřel, a to musíte uznat, dámy, je plním na 110%. Ale s těma Američanama mě to zkrátka nebaví. Ale síle! Ale za těch posledních 500 let už mě to vůbec nebaví. Jsem unavený, otrávený, ospalý, ztrácím motivaci a chce se mi čůrat. Tradice je přece tradice. Jak by to vypadalo, staroanglické sídlo bez ducha? Já vím, tradice jsou tradice. Dál každé pondělí a středu od 1 do 12 budu strašit automulace po zámku a chrastit řetězy a každou neděli a o úplňku budu chodit po cimbuří a strašit živé přesně tak, jak to velí tradice. No vidíte, už zase mluvíte jako správný duch. Děkuji. Ale k tomu strašení si vemu papuče, abych náhodou neošoupal parkety. A budu chodit po špičkách jako duch, protože kdyby mě potkal ten mladý vévoda, asi bych z toho dostal mrtvici a bylo by po lásce. To máte s vévodou takový soucit? Ale nepak s ním, ale s ní. Možná. Ale jak to si je, vždyť se před chvílí sám tvrdil, že moc dobře víte, že jste duch a že... Ale já vím. Ale možná budu od ní potřebovat snad jednu malou modlitbu za svoji hříšnou duši. Ahoj. Tak to je vážné. Ameriky? Ne, pane. Víte, v New Yorku.
Když jsem se poprvé potkal s vaší dcerou, jsem byl z rodiči na dovolené. Jsem Angličan, bydlím tady v sousedním bratství. A co vlastně cítíte k naší dceři? Miluji. A já ho také miluji. Oba se milujeme. Paní, udělá ještě kapičku. Ano, madam. Není ti dobře, drahá? Začínám jít do ta. Aha. Takže tu James smí zůstat. Ale to není jenom tak. Je ve své podstatě uprchlý věze. Víte, pane Opisy, jste přece velvyslancem Spojených států amerických. Z právního hlediska nemůžete ve své podstatě poskytnout něco jako politický azyl. Máte pravdu, Rudo. Na to by mé diplomatické schopnosti měly stačit. Dobrá, můžete tedy zůstat. Ale přeji si, abyste co nejdříve vyrozuměl své rodiče a pozval je k nám na oběd. S radostí, excelence. Pane Vévodo? No, a máte modrou krev? Ještě mé voda. No, já bych řekl, že s tou krví jsou to spíš jen takové venkovské povídačky. To teda nejsou. Náš duch, ten má modrou krev, že jo, paní Umilová? No jistě, slečno, o tom není pochyb. To teda nemá. To teda má. Jo, tak proč je ta krev na zemi zelená? Cože? Oh, můj bože, ta skvrna je zelená. No, já totiž myslím, než se James objevil včera večer u mě v pokoji, tak jsme... Kde? Jsem malovala. No ano, zlato. Mala volá si louku a... Ale nic. Ale nic. Aha, si myslím. A... Dáte si s námi učník, pane Vévodo? Ne. My už půjdeme. Chtěla jsem tu Jamese trochu provést, trochu mu to tu ukázat a přijdeme až na řečení. Možná ani na tu ne. Paní Jovňová, až vyčistíte tu zelenou skvrnu, tak nám přineste moučník. Peči! Ano. Příšerné počasí, drahá, příšerné počasí. Nebojte se mě, jsem jenom obyčejný duch a taky se vás nebojím. Vás jediné, celé vaší rodiny se nebojím. Dobrý večer, pane duchu. Smím vám tak říkat? Jsem zesnulý Sir Simon. Ale říkat mi můžete, jak uznáte za vhodné. Pardon, že dlouho jsem nevěřila, že opravdu existujete. Jste velice milá, slečno. Milejší než všichni z té vaší otravné rodiny, která si neumí vážit pravých staroanglických... Tak to na to pozor, kopro! To vy jste neotesaný a neomalený. No samozřejmě víte, že jste mi kradl všechny moje barvy, abyste mi mohl do nekonečna malovat tu svoji legrační skvrnu na
vždyť to byla trestné ženy. No ještě se tím chlupte. No co pak je normální, stáhnout na vlastní ženu krev, sekiru? No tak to bylo. Asi to bylo trošku nepřiměřené, přiznávám. No. A proč jste to vlastně udělal? Slečno Virginie, vy jste ještě mladé děvče bez zkušeností. Takže nemůžete vědět, co to je žít po boku. A to 15 let takové renesanční relikvie, jaká byla moje Emily Ungara. Když pominu fakt, že byla zvyklá sprchovat se pod paní jednou za dva měsíce, a kuře žrala včetně kostí, bylo to ještě spoustu dalších zlozvyků, které se zkrátka nedají tolerovat do nekonečna. Jenže zabít někoho je neodpustitelný hřích. Já vím, a kdyby nebyl, nemusel bych tu bloudit po nocích a strašlivé. A ani si to nedokážete představit, jak je to těžké, jak je těžké vystrašit hordu Američanů, kterým jsou prostí veškeré staré Anglice. Tradice. Thank you.
není samo sebou. Říkala paní Kumiová, no, napáchal spoustu zlé
konečně nalezl svůj klid. Jakože? Nalezl svůj klid, takže už. Ale zlato, nemluvná tady hlouposti. Ale vážně, byl to ten Sir Simon. No, dokonce mi daroval tuhle skříňku s klenoty. No a přál si, abychom mu splnili jeho poslední tři přání. Můj bože, byla tam s duchem. Jaká přání? No, nejdříve ze všeho si přál, abychom prostě a v tichosti pohřbili jeho ostatky v rohu hřbitova. Ale to je přeci to nejmenší. Hned zítra ráno zavolám lordu Canterbillovi, který se pohřbu určitě rád zúčastní. Bude mít určitě velikou radost z toho, že mu konečně zemřel předek. Pak si přál, aby se hned po pohřbu konala svatba. Čí svatba? No, naše. Naše? Ale dítě moje, ty víš, že tě mám ráda, co by tomu řekli lidi? Jo, jakože... No a prosím tě, co to poslední přání? No. Pokud si to přejete, jak si vy dva, a k tomu ještě vyšší mocnosti, tak tě tady s maminkou budeme muset vypustit z rodinného hnízda dřív, než jsme původně zamýšleli. Drahá, a to poslední přání. No, Sir Simon si přál, abychom neničili tu krvavou skvrnu výdaj. Cože? Tak on si po pěti stoletích konečně natáhne. A já se budu dívat na tu hnusnou slizkou, nevkusně umístěnou zelenou. Přesně tak, jak chtěl. Ano, když za svého
života učinil spoustu zlého, tak upřímné odpuštění pomohlo. Některé věci v lidském životě jsou až překvapivě jednoduché. Máš pravdu, Virginie. Ostatně, když jsem s tímhletím člověkem, duchem, nepřišel vůbec do styku, jeho poslední přání se mi velice líbí, teda přání si cítila. No, tak si jsem mu nekonečně pohřbené a já bych to zapila, tak vaši písmo na Ale drahá, neměla by si dnes načínat už třetí láhev. No, máš pravdu vlastně. Máme důvod k připitku. Doufám, že si to aspoň vychladila. Nikdy by mě nenapadlo, že tato kletba a duch Sira Simona odejdou z tohoto zámku. A navíc mu k tomu pomohou tihle výstřední Američané ve zkoušku cti a znalosti starých, dobrých anglických tradic. Počkejte, je to ten, co si myslím, ale ten milý.
Betty ho přivolá na místo, kde byl obřadně vykonán. Dáme se do toho. Ano, ano! Thank you.
Myslím, že to byla Vanmálek. Já jsem slíbila ochotníkům ještě, pane starosto, chvilinko, malinko. Nejsou tady teda všichni, že jich teda představím, tak to necháme klidně potom na potom, protože ještě tady nejsou kontesky. Aha, oni se šli přeholat. Už jdou? Dámy? Chtěli se vám ukázat tady. Pane Brichta, pojďte taky k nám, ať se potkáte přímo tu, protože přidáte dámě Sehnalíkové festivalovou cenu Sašku Vyšovického zajímce, který odkazuje na nejznámější sál státního zámku Vyšovice, který je zaječí. Takže minimálně 7. soška, festivalová soška, je v rukou režie. Po tom, co jste zhlédnul výtečnické představení. Víte, že já jsem to. A ještě mám míček. Tedy, kdyby nic jiného, odvážím si ten míček. Ale ne, spoustu věcí mi to připomnělo. Ve spoustu věcích mi to udělalo radost. Až mě trošku dojela paní režisérka, která tady má obrovské ambice, je to na ní vidět, hrozně se chudák klepala tady a čekala, až dostane teda ten diplom a tu cenu. Strašně mě to dojelo, takže... A nemluvě o tom, že já jsem v některých postavách třeba například viděl i své kolegyně před lety. Mimochodem, na 2 roky jedna z těch kolegyň se mi stala partnerkou. Možná nad tím jsem přemýšlel teďka tu druhou půlku. Protože je hrozně podobná. Takže aspoň, že ten míček si odvádím. jen tak já bych byl strašně rád, kdybych třeba příští rok viděl zase něco novýho a že se to lidi dokážou sejít a dělat to pro radost, protože já už to dělám jenom pro prachy. Tady si myslím, že v brzké době bude odcházet do důchodu a přichází, doufejme, má doba už přichází nějak moc dlouho. Doufám tedy, že pak následně bude stát za to. Chtěla bych se zeptat, píše ta zadelka, jestli jste během natáčení filmu Bobule opravdu popíjel, nebo šlo čistě o profesionální herecký výkon? Tolik, co jsem toho vypil, jsem do té doby nevypil, že se během toho, co jsem pil, povedlo natočit film, jsem skoro ani nečekal. A je to i tím, že ten kraj a lidé jsou tam strašně milí a hned jak jsem tam přijel, tak mě podali takhle kalíšek a asi tak za měsíc a půl jsem s tím kalíškem zase odjížděl. A mezi tím se událo něco, co pravděpodobně mnoho lidí doteď baví a já jsem za to strašně rád. Seč si mnoho věcí z toho nepamatuju. Podle jednoho nejmenovaného serveru se držíte hesla Ručičky moje, nebojte se, vy nikdy pracovat nebudete. Daří se vám tohle stále dodržovat? No, já nevím. Upřímně řečeno, já bych nerad bral iluze o hercích, že jsou to vlastně povalači a že sedíme po těch kavárnách, chlastáme. Snažíme se moudře hovořit a koukat po některých hodně mladých, hezkých holkách. Čímž si myslím, že jsem teďka vůbec nedokázal, na kterou
kterou jsem mohl tak asi myslet. A... to není překážka. Ale já jsem stále před tím, že přemýšlím, co bych tak mohl dělat, abych se uživil. A protože jsem se špatně učil, jsem se mizerně vyučil, je pravda, že toho moc neumím, ale třeba 2 roky nazpátek jsem celé léto dělal realizace zahrad. Paní šéfová toho zahradnictví už mě příští rok nepovolala, nevím proč. A nebo jsem přes zimu jezdil malovat byty trošku bohatších lidí, než jsem já, který si můžou dovolit někoho najmout, já to musím zatím dělat sám. Poté následně přijdou ty mý kamarádi, který malujou a opraví to. Ale snažím se strašně moc najít něco, čím bych si mohl otevřít nějaký zadní vrátka. Čímž chci malinko naznačit, že od 12, krásných 12 let, kdy jsem se také takhle snažil a potil, zapomínal text a dlouho dělal přestavby, čímž nikoho nekritizuju, ale tak jsem si myslel, já jednou budu slavný, se všichni z toho posadíte na prdel. Budete se koukat, jaká a budu se vát pracha. To je ale pěkná kravina. Já jsem si v té době asi uvědomit nebo nikoho poslechnout, což je stejně zbytečný. Já kdybych to teďka obrátil, stál bych tam a poslouchal sám sebe, věřil, že mám zuby kraviny. Pak nelepí, pak jako blbosti. Jo, stejně dělá preta, je slavný a jako má určitě super fáru a ženský a tak. A jo, až na to, že ty ženský se samozřejmě jako, to je jako taky není zadarmo, že jo. A ty auta taky ne, že jo, no, takže ano, nic moc neumím, ale snažím se. Jako z toho trička. Určitě jsme to vybírali pro slečnu. A to bude nosit do roztrhání určitě. Z druhé strany taky něco pěkného. Pánečku, ta bude nadšená. A jistě bude moc ráda, že to ode mě může přesunout. Takovou pěknou cenu. Já to nevymyslel, tohle bych v životě nikomu. No, nevylepším to. Takže tuto cenu za trest darujeme. Pravděpodobně už mi tady odsaď ani nic nejede. A jak jsem řekl, že bych rád příští rok, to už také asi nejde. Já bych rád ty ručičky, protože to si myslím, že je poměrně, jakoby to je dobře vymyšlený a to se mi líbí, že ručičku jdou da zhodou, sedí k tomu i ten dárek. Takže té dotyčné, nebo tomu dotyčnému, který se skrývá třeba za písmem dívky, no to je jedno, tak tomu dotyčnému, té dotyčné, pokud si přijde pro toto krásné triko, já budu opravdu moc rád, když přijde. Pan Marmaně, ano, slovo.
třeba jsem serfoval po jiných serverech, které hovoří o panu Langmajerovi a musím říct, že například jeho herecké výkony na divadle jsou chváleny podstatně více než herecké výkony, které v Radiovi, ale to není samozřejmě vaším výkonem jako takovým jako v těch filmech, ale samozřejmě tím filmem, který prostě byl nějak koncipován a musím říct, že opravdu například to, co psali o vaší roli v divadle na Celetné, kde hrajete v hře tetování, tak si myslím, jako, že za to byste musel stydět určitě ani váš bratr. Pan Miroslav Doležal, který je patronem memoriam tohoto festivalu, protože opravdu o vás píší jako o člověku, který se neuvěřitelně bristně a brilantně zhostil role mladého extravagantního umělce. A tato hra byla taky trošku extravagantní, takže možná to všechno tak do sebe nějak zapadá. Počkejte se. Pane starosto, vy mě neustále překvapuje. Poslali pro mě vůz s člověkem, který si myslím, že je možná trošku podplacený. Neb celou cestu z Dobříše, kde já bydlím, je to také malé městečko, které má necelých 10 000 obyvatel na Příbramsku. A celou dobu chválili, jak je to tu pěkné, jak starosta to hezky vede, jak ten festival, jak tohle to jsme vybudovali a tady to kino bude za chvilku hotový a tohle, a tohle, a tohle, a tohle. Jo. A pak pan starosta si zasrfuje a začne chválit taky a taky a taky a taky. Jo. Sice s tím bratrem maličko ujel, ale to nevadí. Dáreček dostanu. Já jsem za to strašně rád, jsem huba nevymáchaná, nikdy si neberu servítky, ale upřímně jsem strašně rád, že něco takového tady je, že něco takového se děje, že můžu vidět někoho, kdo takhle hezky se snaží, kdo něco pro tu kulturu dělá. A vidím město, za kterými je vidět dokonce i práce, a strašně si toho vážím, jsem rád, že jsem tady. A pane starosto, myslím si, že se nemusím stydět za to vám říct, že jste asi člověk na svém místě. Já už jsem vám toto málem nechal, chlapci, abyste si řekli. Ale přesto jsem rád, že jsem se dostal k tomu závěru dnešního podvečera a večera. Já bych samozřejmě sem dolů pozval výtečníky na společné foto, ale ještě předtím musím poděkovat generálnímu partnerovi, kterým je Jihomoravský kraj. Musím poděkovat sponzorům, kterými byli KPB Intra Počovice, Květinářství.